Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série Diablo 4. Pokračujeme v příběhu druhého aktu. My se tady musíme lognout zpátky do hry. Minule jsme, pokud se nepletu, vyřídili toho prvního druida, který společně s nějakým tím Horadrimem tam uvěznil toho démona, myslím, že nějaké jméno na A. A něco jako Astaroth, ale bude to trošičku něco jiného. A nás teď čeká ten druhý druid, který je tady. A uvidíme, jak ten si se vypořádal s Lilith, protože ta první druidka, tedy vlastně, tak ta se s Lilith vlastně spojila v zásadě a my jsme ji tady museli porazit. No a uvidíme, jak ten druhý druid si s Lilith poradil nebo ne. Teď je otázka, kudy tam chceme jít, asi můžeme jít tak nějak jako rovně. A je není moc důvod to brát nějakou extra oklikou. Takže jenom asi na tuhle cestu. Jo, vlastně někde v tom příběhu bychom měli dostat toho koně potom, takže já nevím za jak dlouho. Kdyby to bylo někde jako už teď, tak by to bylo fajn, jestli to bude někde až úplně na konci příběhu, tak nám to v té kampani už moc nepomůže. A tady máme prvního Treasure Goblina, nebo alespoň prvního, kterého jsem si všiml. A samozřejmě jsem ho netrefil úplně podle představy. Ale jdu po něm, jdu po něm. On mi vyskočil hodně. Tyjo, ten fakt hnusnej. Já musím hitovat jenom tímhle, protože ten Whirlwind, on se z toho vždycky dostane. Ale když stojí na místě. Já vůbec netuším, co z něj vypadne. Se obávám, že to bude nějaký úplný odpad. Že ty Treasure Goblini tady nejsou moc extra dobří, ale nevím. O, jako výrazně méně z toho z něj vypadlo, než třeba v Diablu 3, kde prostě z těch Treasure Goblinů vám vypadne úplná tuna věcí. Ale něco málo nám vypadlo a máme nový torzo, což je určitě fajn. Zbraň, která je v zásadě podobná. Nevím, kolik je 30 strength reálně, to je asi docela dost. Tom bych si možná klidně vzal tu zbraň, kterou jsme našli teď. To mi připadá zajímavější a hlavně ona nám zvýší asi strength, i když tu zbraň nepoužíváme, jenom když máme equiplou, což je fajn. Ale jinak tady nic moc nového nemáme, použitelného, a budeme to pořád někdy brzo rozkraftit. To jsme možná mohli udělat tady. Tady byla zbrojnice, ale ona dost možná bude i tam vpravo, takže budeme pokračovat po té cestě dál. A uvidíme zkrátka za chvíli. Not ready yet. Co je to tady? Jo, tady bude nějaká zase speciální věcička, takže to zkusíme udělat. Máme tady nějaký kokony, ze kterých jsem myslel, že budeme zachránit lidi, že ono z nich vypadá jako pavouci, tak to teda úplně nevím. Já bych otevřel rád nejdřív všechny ty kokony a pak bych je všechny vymlátil, ale nevím, jestli máme úplně tu možnost. Jo, tady byl vesničan. Ano, někdy teda... My to musíme zničit, aby z toho vyskákali ven ty pavoučci. A zachránit ty vesničany, potom jenom jeden nebo dva vesničané jsou tam, myslím, které se snažíme zachránit. Jo, tamhle ještě jeden. Tak tady ne. Jo, jo, on tam byl, aha, on z toho vyskočí jen pavouček i ten vesničan, aha, aha. Tak to pak jo, tady jsme si mohli předtím vzít šrajnu, která by nás asi docela dost nabuffovala. Ale co tady teď reálně máme dělat? Jo, máme chránit ty vesničany před těma kozorohama. Tak to by nemuselo být zase tak hrozný. Jestli budou teda u sebe, nevím, mi tady furt chodí někam pryč. A pozor, tady nás fírnuli. Ale pavouček dostal, dostali jsme nějaký nový žlutý meč, ten bude fajn, ten si potom equipnem. Ale tam nahoře ten vesničan má malo HPček, ten vlevo ten je furt na tom dobře. Na něj zrovna teda jdou, ale do teďka byl v pohodě. Nevím, jak se má tam ty spodní, tam to bouchne, tady ten, a tenhle umře, ten spodní a spírnul, takže já ho nemám jak zachránit. Jeden vesničan mrtvej. Už nebudeme mít mastery, protože jsme potřebovali uchovat všechny vesničany živý.
ale pořád máme živý ještě dva a myslím si, jo, on umřel sice, ale umřel těsně, když nám skončil ten časovač, na druhou stranu stejně nám už umřel ten jeden předtím, takže ono nám to nějak jako už nepomohlo. Nebo neuškodilo víc. Ale aspoň jedno jsme zachránili, tak aspoň něco. Hromada poťáků a předmětů. Jo, totem, ten jenom pro druida, takže to nevyužijem. Ale ten meč, to bylo tohle? ...137, 129, 7 ke všem statům. Ono je to v zásadě velmi podobné té sekyře. A to, že přidá 7 ke všem statům, mi přijde docela dobrý. My to stejně asi nebudeme používat ty duálky a... Nebo já nevím teda, jak to, my to je máme rozdělený teď vůbec. Jo, my právě používáme na něco duálky a na něco ne. Máme to teď tak nějak rozdělené, abychom používali víc typů zbraní. A tady vchod je očivně nad náma, takže, nebo možná pod náma taky, ale... Tady určitě taky, takže se tam můžeme dostat. Já tady používám různé věci na zrychlení pohybu. To vyšlo. Jo, tady je to slepý samozřejmě. A pokračujeme. Já by se teď měla rozsvítit v zásadě celá ta lokace tady, nebo minimálně nějaká část, protože jdeme úplně do tmy. A ono se to v nějakou chvíli rozsvítí. Tak, rozsvítilo se to tohle pro sorcera a my musíme jít dál. Protože tady tou zónou potřebujeme jenom projít a dostat se potom dál, kde vlastně je to místo, kam my se máme dostat. Můžeme teda zase používat nějaký ty speciální schopnosti na pohyb. A tamhle nad náma máme teleportační místo, je tam i kovárna, že tam si můžeme rozkraftit. Je to nějaká základnička tady. Tak já si to nejdřív tady rozkraftím, jo, tady ne, tady. Asi můžeme rozkraftit všechno. Já teda zatím nevím moc, k čemu nám jsou ty suroviny, protože tady se nedá jako nic kraftit. Jako třeba v Diablu 3. Že tam máte vlastně nákresy, můžete si vyloženě kraftit tady. Nevím, jak funguje ten crafting, na to se možná kouknu někdy mezi dílama. A pak si to tady ukážem. Každopádně já teď pokračuji tamhle. Máme čistý inventář. Oh, oh, oh. Tak je tu dost. Ale moc jim to nepomohlo, takže dobrý. Sakra, jo, jsou nějaký... Jsou nějaký bouchací koule, doufám, že rozmlátíme, tak prostě umřou a nebudou nás tady prudit, nevím. No, nějak se nám to povedlo se jich zbavit. Aspoň něco pozitivního a... Kudy kam? Oh, pozor, tady nějaký dobrý podzemí, co si Whirlwindem tam bylo, to by nás mohlo zajímat. Akorát se potřebuji zbavit těch, co nás pronásledujou. Těmi už jsou i před náma, i za náma, takže ono je to těžký teď trošku. Tak kolik je těch nepřátel? Dobrý. Což je to tady teda? Zvýšený critical chance u Whirlwindu. O 3% za každou sekundu, co jede až na 9%, takže nám to o 9% může zvýšit účinnost Whirlwindu. To není vůbec špatný. Možná to zkusíme. My jsme už dlouho žádný nějaký podzemíčko nedělali, takže by mohlo být fajn si to zkusit. No a uvidíme, jak to bude dlouhý, no.
Jako dělali jsme si na začátku nějaký ty, kde byl nějaký ten vedlejší quest. Ono je to v zásadě všechno dost podobný. Máme zničit 3 nějaké idols. Asi abychom se mohli dostat k finálnímu bossovi. Tady ten velký je tu pěkný oprus, ale měl by jít zabít. To je dobře, že tam pracuje ta bariéra, ve které jsme nezranitelní chvíli, to je docela fajn. Nevím, proč máme teď tolik fury teda, ale dobře. Bodce v zemi, nepřátelé na zemi. Level up, dobrý, level 20, další skill point. Tak ho rovnou někam asi přiřadím. Já teda nevím vůbec, co jsme tady teď posledně, kde vylepšovali tohleto. Že bychom zlepšili ten death blow, že dává větší damage. Asi proč ne, to vypadá docela dobře. Whirlwind máme asi vylepšený na max, předpokládám. Dokonce přes max. A nemáme teda vylepšený ten lunging strike. Což jako já bych ho rád vylepšil, ale... Tohle asi může být teď zajímavější to vymaxovat. Nevím, těžko říct. Jako reálně bych ho výsledku rád měl v oboje. A zlepšili jsme tady s mečem nějaký dovednosti. To je vlastně možná dobrý, že děláte ten dual wield. Tak mít třeba meč a sekiru, že se vám to přidá jako obouma, nejenom k meči nebo jenom k sekiře. Ale možná zase, že když máte třeba dva meče, jak se to přidává dvakrát rychlejš. To já nevím, jak tady to přesně mají vyřešený. No. Kostlivečci, jenže furt nemáme ještě ani jeden idol. Auč. Tak, tohle sejmem. No a... Jo, máme asi zase k dispozici upgrade healu v městě, až někde budem. Nebo možná musíme do toho hlavního města. Čekám, že jsem někdy portnout, to nevadí. Já bych chtěl nejdřív teda vyřešit toho druida, kterýho jsme tady dneska měli řešit. Teď se od toho trošičku odpoutáváme. Ale... Je furt v plánu. Au, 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 výbuchy. Bych tady klidně trošku pohnul, protože my tady jdeme dost pomalu a vlastně vůbec tady nemáme to, co máme ničit. Oni jsou dost velký ty podzemí a když se tam ty nepřátelé za nás nahrnou, tak pak je vysmažíme zase klidně najednou, to není problém. Já tam nechci prostě zabít po dvou nepřátelích, když máme plošný build, to je potom strašná ztráta času. To je nějaký hodně nesmrtelný. Ale nakonec to dostal. Tak, my jsme na nějaký odbočce, rozbočce, těžko říct, půjdeme rovně. A tady máme snad konečně teda to první, co máme ničit, první idol. Hromadu nepřátel okolo. Takže budeme pokračovat s tím Whirlwindem. Jedna, dvě... Jo, pozor, tady je nějaký velký arcidémon. Tak arcidémony tu asi úplně nechcem. A taky tu příliš dlouho nepobyl. Tak, teď nahoru. Tady je další idol, dobrý, takže tady, o, tam je nějaká brána, která se zamčená, dokud nemůžeme mít idoly. Takže sem jsme měli ideálně přijít až úplně nakonec, ale nevadí, máme dost malo HPček, teď jsem se nechal dost nasekat. Musím si trošičku dát pozor, co tady děláme. Tohle není úplně jednoduchý. No, hodně tady umírám, já nevím, co nás nestřílí, tady ze zadu. Ty s těma plamenýma loučema možná, že si já, ne, tady, jo, samonou nějaký další fallany. Ale, to podle mě není ten hlavní problém.
No tam je možná hodně těch kostlivců s kušema, kteří nás celou dobu toho fightu stříleli z dálky. Naštěstí se mi podařilo teda zabít. A teď by to mělo být téměř v pohodě, i když furt tady ještě zbývá porce nepřátel. Jo, ale ta balista ještě ke všemu, která nás střílela, taky možná dávala velký damage. Já ty jednotky úplně neznám, která je jako silná, nebo na kterou si dát hlavně pozor, a který jsou takový jako vedlejší. A tady nemůžem, protože nemáme ten třetí idol, který bude předpokládám tamhle vpravo dole. Padla nám nová sekira, která je výrazně lepší než ta, kterou jsme měli teď. A má dva sokety, do kterých my můžeme něco vrazit. Weapon, tohle zvyšuje critical strike. Damage ultimátky. Overpower damage. Damage over time, ok, to ani nevím, jestli nějakou z těch věcí reálně používáme. To možná ne z těch gemů, které tady teď máme. A to je doma, stejně ta zbraň by teď měla být fakt dobrá. Tak uvidíme. No, jenže tady ten idol není hned, ten jestli tady vůbec je, tak je někde hodně daleko. Tady se to bude asi propojovat, tak on bude, tam jsou dveře. Jsem si říkal, proč se tam nedá projít. Každopádně nepřátelé tu zase o něco víc. Takže zase tady tu skrumáž vyndáme pěkně. A rychle dál. Další dveře. Teď snažím najít ten idol, nechci tady zase zdržovat s nějakýma týpkama zbytečně, ale tady jich je trošku víc a silnějších, takže s těma se klidně trošičku pozdržujem, když nám to umožní. Ty kušníci vypadají, že dávají fakt velký damage, ty mě tam vždycky hodně rozstřílej, oni moc nevydržej, takže jdou docela rychle zabít, ale když je vy ignorujete, necháte je tam, ať do vás střílí, tak vás celkem rychle sestřílí. Očivně tady doleva to bude, snad. Takže hop, otevřít, skočit, další dveře. A tady ho máme. Takže já se tady budu takhle točit do kolečka. A máme to zničený. Tím pádem už jako bychom mohli odsutit pryč, ale tak samozřejmě nenecháme je tady jen tak. Pěkně vyndáme všechny, když už jsme tady u nich. Tak já ho srazil a on by neměl teď mít moc šancí a taky, že nemá. Taky gauntlety. Dostal a jdeme k těm sílnutým dveřím, které už by neměly být sílnuté a tam na nás bude čekat asi nějaký final boss, který bude chvíli trvat. Jo, tady byl nějaká elitka. Nebo rerka, nebo jak to tady, jo, elitka. Dobrý, něco jsme dostali. Další torzo a před chvíli jsme dostali nový, ale proč ne asi? Jinak tam není moc, co bychom teď chtěli nějak dělat. Vlevo tady to bylo, pokud se nepletu. Jo, tohle byly ty dveře, které jsou teď otevřené, pokud se... Koukám správně, tady se spawnuje něco, ať se to klidně spawnuje. Jo, aha, my nemůžeme projít dál, to nezabijeme asi. Two-handed axe mě zvýšil expertizu na třetí level. No. Jsou ale příšeráci tady, oni jak mají ty výbuchy toho ohně, tak to dává strašný damage. Oni jednak bouchají podle mě ty malé věci a pak ještě oni střílí nějaký bouchající koule ti šamanové. Stán, a je sražený, jak už to bude rychlý. Ještě tady jeden, ten sice není elitní, ale stejně silný. No dobře, toho necháme být, protože už můžeme jít dál. Tak ať se nás tak dožene, zabijeme ho s někým jiným, nebudeme se zdržovat s nějakou jednou
mobkou a pozor, tady nás obelisk odhodil a spawnul nějaké nepřátelé. Další balista. Někdo za náma. Jo, není jich tupé málo. To, co máme na 4, je docela silný. Třeba jak tomu resete cooldown při každém killu, jak byste schopni tím prostě one-shotovat poměrně účinně. A je to jako ještě splash, není to prostě jenom single target, což je taky fajn. Co to je trošku méně fajn, je, že jsem myslel, že už tady bude final boss a ono je tady zase hromada dalších věcí. My od někoho máme dostat nějaký klíč a to je asi tamhle ten. Takže jdeme rychle po něm, protože bych se rád týhle kopky už nějak jako dostal ven a pokračoval směr druid a směr příběh, který teď trošičku stagnuje kvůli tady našemu výletu. Já ani vlastně nevím, jak se potom ta věc, kterou tady získáme, pořádně používá. Ale dobrý, máme ten klíč, který na něco můžeme použít. Na otevření těch dveří samozřejmě, ale musíme najít ty správné dveře, které se... Tady je oltář. Máme tady zabít šamany. A možná, že tady vůbec nic jiného není, takže... Teď možná, že nejsme vůbec špatně. Každopádně něco se tady dá dělat. Jo, máme tady minutu přežít. OK. To by asi nemělo být samo o sobě zas tak těžké. Tak, jsem si použil tu čtyřku, abych to tady vančotil. Když to aspoň trošku jde. Jako máme jenom přežít, takže tady by to mělo být v zásadě jednoduchý. Bonusový úkol je, že zničíme ten oltář a to už jsme snad zničili, ne? Nebo nezničili? Teď jsem trošku confused. Myslím, že ten oltář už je tuhej. Tu naše HPčka jsou taky trošku tuhý, koukám. Šaman, pojď šamane, dobrý. HPčka. Jo, tak jsme nezničili ten oltář, tak to jsem teda netušil, jak ho máme zničit. Jo, my jsme možná měli zabít všechny ty šamany. A já jsem je nezabil, já jsem myslel, že jsme je zabili, že různě nasponovali další a oni to možná byli furt ti samí, já nevím. Takže každopádně asi teda slabší odměna, to je škoda. Reálně jako nevím, o co jsme udělali špatně, ale nevadí. Zase nový torzo. To je asi lepší, protože to, co máme teď, zlepšuje rolling cry a ten my nepoužíváme, takže to je nám na nic. Jako já to mám hodně na pohyb, kde tady ty věci mám, jako hlavně abychom se pohybovali. Jednu z nich pak vyměním za ultimátku. Já nevím, jestli je lepší ten leap nebo ten charge. Jako možná ten leap v tom, že tam máme nějakou redukci toho, jo, asi leap, protože ten leap nám jednak redukuje cooldown, když netrefíme nepřítele, takže se dá líp používat na to cestování, což samozřejmě jakmile budeme mít koně, tak nebudeme potřebovat, ale on hlavně má, že když trefíme nepřítele, tak nám dá nějakou tu fury, což je fajn. Tak, tady můžeme rovnou dovnitř a na konci měl být boss, takže zase klasický konec tady toho dungeonu tím, že jdeme takhle rovně nahoru. A tady je nějaký moulík, který ho potřebujeme zničit, takže já zkusím tady teda využívat to Wind Fury. To zmizel. Jo, tamhle. Stan nefunguje, protože to je velký boss. Tady by bylo možná dobrý tu čtyřku používat, když jsou tam ty nějaký menší nepřátelé, zabijet je tím. A tím pádem potom víckrát jakoby trefovat toho velkýho. Dobrý. Jo, jakože takhle přes někoho ho trefím a tím ho budu moct trefit do výsledku víckrát, protože se mi to vždycky nabije.
No jde celkem snadno, ani nás jako nějak extra nezraňuje. My jsme dlouho žádný jakýhle bossa neměli, jsme dělali na začátku jednoho. A to jsme hráli asi na tu těžší obtížnost, takže ten byl jako těžší. Tenhle je celkem v klidu. A taky, že byl v klidu. Nějaký žlutý looty. A my za to hlavně dostaneme tady tu věc. Do kodexu síly. Čímž si můžeme vylepšit potom ten Wind Fury nějak. Tohle zlepší Rand, Upheaval, Hammer of the Ancient. To jsou docela dobrý rukavice, které dávají hromadu jako buffů. Jenže ta, co máme teď, dává jeden buff Whirlwindu, což je něco, co používáme, ten zbytek nepoužíváme, co máme vpravo. Aspoň myslím teda, že nepoužíváme ani jeden. No. A přišli bychom o rank Whirlwindu, takže bych klidně nechal ty, co máme teď. Tady klidně ty, tu novou helmu. No, takhle já jdem pokračovat, nebo pokračovat, my jdeme odsud vylíst ven. Protože tady nemáme moc důvod vlastně být. Takže tady to lívneme. A budeme pokračovat v cestě za tím druidem. Tak, jsme venku a máme tu zase hromadu nepřátel. Já teď nevím moc, sakryš, já bych potřeboval nejdřív se kouknout na mapu, ale asi budu muset nejdřív zabít, protože bez toho se očividně nikam nekoukneme teď. Tak. To není mapa. Nebo je? Jo, asi až sem nahoru musíme jít, to je zajímavý, ale asi ano. Hromadný přátel, tak je zabijem. Jak jinak. Ale rád bych teď ten prostup trošičku zrychlil skrz ty nepřátelé. Tudy, tudy. Jsme v nový zóně a my se asi vrátili, když přejdete do jiné zóny, tak ty nepřátelé nepřebíhají mezi těma zónama, aby zůstali nějak typově v té zóně, kam patří, předpokládám. Tak, změnil se tady prostředí trošku, jo, tady jsou proti nám nějací lapkové. A padají z nich nějaký elixíry, to jsme to celou neviděli, že určitě různí nepřátelé skutečně dropují různé předměty úplně. Ne jako jenom třeba, že jeden dropuje jiný meč než jiný meč, ale že jako vizuálně myslím, ale že skutečně prostě dropují třeba úplně jiné typy předmětů. Protože tohle jsme za celou dobu neměli, ten elixír, a jo, to máme tady v konzumablech. Questy. A teď dolů. Teď dolů. Charge, skok. To je nás pomalu, jo, musíme je zabít. Zase nás pomalu, ale máme skok. A tady máme jako vesničku, takže tady budeme bezpečí. Já jsem je chtěl zabít, oni zrovna v tu chvíli utekli. Takže o ně se starat nebudem. Blacksmitha využijem klasicky zase teda na rozkraftění úplně všeho. A tady máme portík. No a teď si budeme promluvit tady s někým z nich. S tímhle. Night Captain Razia. If that's what you mean. Yes. She's after the druids who vanquished Astaroth. Ah, that madman Nefane lives out there. We already tried checking on him. Got as far as Boglinstone Circle, and then the druid's wolf companion appeared and bit one of my men. I'm already short on knights. Not going to risk what I have left on some bastard who hates the cathedral. Tak, ten druid, oni se k němu nedokázali dostat. Takže ten druid nenávidí církev. Můžeme se jich zeptat proč. Nefane sees us as intruders stealing from his land. But how does he expect us to survive? We need timber to build or to forge our weapons. OK, tak tohle si můžeme skipnout, nebo to nejde. OK, to asi nejde skipnout, tak si to poslechneme.
Tak on určitě mě tady prostě nemá na tu církev, protože tady okrádá jako tu krajinu, tu přírodu. On jako druid samozřejmě ty si cení asi nedaj vše. A pak nemá rád ani toho Donana, toho Horadrima, který já jsem poslal nějak nebo co. Takže... OK. My jdeme teď za ním, kde popsala nám, jak ho máme najít, že nechce utrácet vlastní síly na to, aby ho hledali, když nalezen být nechce, vlastně to ani není nějak jako... Nebo ještě je to ke všemu někdo, kdo nemá rád církev, což tady znamená jako hodně velký mínus očividně. Inarius to tu má celkem pod palcem s tou svojí církví. No a... Co tady? Oh. Něco se děje. I'm looking for your master, Nafane. Think you could help me with that? Good boy. Lead the way. OK, tak ten vlk by nás měl zavést tomu druidovi. Takže půjdeme za ním, další level up, toto letí nahoru celkem rychle teď. A my jsme tam měli hodně těch killů, takže možná kvůli tomu. Tady prostě jenom tohle rychle vylepšíme a jdeme dál. Sakra, ten vlk nám trošku utíká. Musíme ho rychle dohnat. Snažím se o to, za náma letí nějaký dráček. Ať si to užije. Pár nepřátel, vlk běží, tak my taky běžíme. No a tady máme zase trošičku větší skupinku, to nějaký medvědi, doufám, že to buď nějaký infikovaný medvědi nebo něco takového, nebo na nás to posílal ten druhý, tak chci si nás nějak otestovat, nebo já nevím. To jsem zvědavý. Nice. Držíme se vlka, i když nás tady pronásledují docela fest a tady je velký medvěd, takže toho bych klidně vypnul. Oh, teď toho to vůbec nehytlo, nebo nevím, co se tam stalo. Ale my máme dost fury, abychom ho doklepali. Z něj nevypadl žádný item? To je trošku smutný. Ale tak co se dá dělat? Budeme hrát s tím, co máme. Možná nějaký nový gemy tam jsou, nevím. Oh, a tady je ten druhý, to je to nějaký chycený. Jestli to je on. OK, jako nám říká, že pro ně už není čas, už je pozdě, ale my pořád můžeme ještě Lilith nějakým způsobem zastavit. Víme, jestli tam bude ten vlk, nebo jo, asi jo, ten se k nám přidal a my jdeme sem. Tady všude je tady to černý ta korabce, kterou tady můžeme vidět kolem nás, to tady nějakým způsobem rozesila ta Lilith. Jo, ono se tu nikam jít nedá, aha.
Tak jsem myslel, že to bude nějaká ještě neobjevená cesta, ono ne. Takže bude hodně obíhání. Ale co se dá dělat? Nevím, jestli tohle je úplně zkratka, vypadá to, že spíš ne, ale je tam nějaká truhla, tak to se může hodit, když nic jiného. Jo, bohužel žádný loot v ní, takže, nebo jako jo, ale jenom goldy, žádný předměty. Což jako, ty předměty, když je chcete prodávat, tak za to žádný goldy nedostanete, skoro. A když chcete koupit předměty, tak ty goldy, jich to stojí strašně hodně, takže. No to, že dostáváte goldy, já nevím vlastně k čemu ty goldy zatím používají, asi k nějakému tomu craftingu budou určitě potřeba. Ale to jsme zatím příliš neřešili. Tak, pěkně jsem to trefil výjimečně. Ještě jeden. Tak, jdeme pokračovat nahoru. Tyjo, tady je nějaká dvacítka, zkusíme ho sejmout. Ten byl dost slabý. On možná měl velký damage, ale nic nevydržel, takže ideální pro nás, když ho vystavujeme. A tady mi, jo, tady, aha, tohle musíme zničit, já jsem tady koukal na mapě, že tam byl jako jen kosočtvereček, že něco máme dělat, ale vůbec jsem to neviděl. A my nemůžeme vstoupit dovnitř, protože musíme těch věcí zničit víc. Musíme zničit dohromady tři a jsou tady a tady. Takže musíme jít vhodně dolů níž zpátky. Jo. Dobrý. Tady máme jeden vpravo, jeden vlevo, takže asi v zásadě jenom, jak tady půjdeme první. Tu, a tohle bylo natěsno, ten heal, já jsem si to nechtěl úplně plýtvat, ty poušny, ale tady jsme malé umřeli úplně zbytečně. Tak. Nějaký další. Co to je na střílí? Jo, tohle to jo, a to bílý je ten vlk na té mapě. Já jsem si říkal, proč by ne, jeden nepřítel byl najednou značen bíle. To je náš kompanion. A tohle ona věc, kterou máme likvidovat. A teď zpátky nahoru, jasně. Můžeme klidně tudy. Nebo taky nemůžem. Pořád se mě nedaří odlepit, pořád se sem hrnou noví a noví nepřátelé. Takže já tady takhle trošku pročísnu. Já mám furt tendenci útočit do toho vlka, on je sice se mnou, ale mě pořád nějak jako evokuje, že vždycky vedle mě něco objeví, že to nepřítel. Zvlášť když to vypadá jako čtyřnoze. No, to je ale pořádný boss a on to asi jako boss takový jenom příběhovej, že není jako těžký nějak. No a máme najít, co je na konci té korupce. O, pozor, Lilith's Mark, takže bude nějaká kacína asi. Na jenom dialog. Burst forth and flood the streams and burrows. OK. Tak tady jsme se to příliš nedozvěděli. Jenom nějaké silácké řeči ze strany Lilith a další marka. In this crimson cradle, let there be born an amalgam of rage.
Já nevím, co ona tady přesně dělá, jestli ona nechce resurrectnout nebo nějakým způsobem osvobodit toho démona, kterého my se snažíme, aby on se nedostal ven. Tak já Storach, nebo jak se jmenuje. Let its anger ever burn until it has devoured the whole of this wretched land. No na jednu stranu, že ona chce jako pomáhat těm lidem, tak mi připadá, že jim úplně jako nepomáhá a prostě chce jenom využít, zneužít a nechat umřít, což je divný. Nebo jasně, že na prvním místě jde o ní, ale ona jako tu Sanctuary nechtěla nějak jako zabít nebo zničit, chtěla by, si myslím, aby prosperovala a žila a nebyla zničená. Ale asi to i nezáleží jako s tebou lidi, kteří jsou OK nebo ne, no. Tady je nějaký boss v té zemi. To je Amalgam of Rage Gestion. Co? Já to dobře odhodil, já jsem tady vylejzá, proboha, to je ono. Tak ten je fakt nechutný, no trvalo mu to dlouho, než vylezl ze země vůbec, ani co začal dělat. Je takový obří vlkodlak, jo, tak ten je ale pořádně silný. Ono asi stačí být jenom vedle něj. Já nevím, něco zraňujem reálně, nebo jako co se tady děje. A už je tady zase. Jo, tady máme protekci v tom, takže klidně můžeme stát tady. Já bych ho rád backstaboval, tam by to mělo dát větší damage, když to půjde. A to spíšte v jednom, teda ve dvou, au. Kdy jeden na něj, respektive jeden schytává jeho útoky a druhý se oběhne, teď jsme nemohli nic dělat, ale pozor, když jsme byli stanutý, tak jsme mohli dát charge. Ne, jak to úplně funguje, no to se budeme muset potom zaměřit, já jsem vypotřeboval všechny poťáky. Tu, tak to jsem fakt nechtěl, to jsem očividně někde víckrát zmáčkl kvěčko, než jsem chtěl, nějaký misklik. A teď máme docela problém. To mě ta postava nějak nereaguje, to je, taky by umřela myš, ale myš funguje. Tak máme trošku problém, já jsem vypadal všechny ty poťáky, au. Jo, ještě jeden máme, dobrý. Aspoň něco. Tak, zkusíme jako zezadu. A já nevím, jako, jak on má hapečka, protože mu ty hapečka se nějak pohybují zvláštně. Tady máme poťák. Dobrý, že máme Virlvin, tak se dokážeme držet jako jeho zadní části, ale jestli to funguje jako nějaký backstep, to nevím. A on zdrhnul. OK, takže zdrhnul, ale ludně je, takže jsme ho jakože porazili, ale on prostě neumřel. Tohle je zbroj, která má lepší sice armor, ale to má plus 4 ke všem statům, což mi přijde docela fajn. Tohle má se procentuální armor, nevím. Spíš mě připadá zajímavější ta, co máme teď. A tohle zlepšuje taky Whirlwind a ještě to zlepšuje Hammer of the Ancients. A má to lepší zbroj, takže tady to se vyplatí určitě. Hammer of the Ancients, není to ta druhá věc, kterou bych chtěl místo Whirlwindu případně. Tohle, ne, to je Upheaval. Jo, ne, počkat, tak já nevím, co z toho bych chtěl vlastně. Tohle dává asi větší damage. Bychom si museli ještě tak vyzkoušet, ale já v pohodě. Zatím máme Whirlwind a hlavně co tím máme? Tak neříkejte, že musím jít ven z té hrobky. Asi jo. Se dá nějak portnout. No nic tady nevidím, tak asi jdeme teda pěšky, no to je... Já si myslím, že tam bude nějaká možnost teleportu, akorát já o ní nevím. Je to trošku oprus. Tak, tady to nám prolezem a můžeme používat zase nějaký jiný pohybový skillíky, ať to trošku urychlíme, ono to zas tak dlouhý ve výsledku nebude. Tak nějaký mouchy, ten vlk je tam
likviduje, nevím, jak reálně ten vlk silný, jestli to dokáže zabít sám a jestli dokáže nějak reálně umřít. Jo, já jsem tady úplně, koukám, kam to jdu. Jo, aha, já myslím, že jde stále ten vlček a on nás pronásledoval jiný vlček. Jsem si říkal, že tak jako ochotně jde, že jako jdeš až přede mnou. Tak jsem si myslel, že nás někam vede a on to byl nepřítel, ale nikam nás nevedl a utočil do nás. My musíme zase zpátky sem. Takže tohle musíme celý projít. Asi jsme se rovnou mohli portnout sem a dojít to od znova. Ale to už je teď jedno. No, ne úplně využitej potenciál toho charge. Já jsem si chtěl do toho charge přečíst ještě jednu vlastnost, jestli nějakým způsobem ruší stun. Ale asi, že budeme stát na místě, to bude jednodušší. Jo, je to správná cesta. A tady máme konverzaci s tím na fajném. No, she was already gone. And I fear she has taken a piece of you with her. A beast born from your blood. It's my fault. What part did you have in this? A pact with Lilith. To help me destroy the Knight's penitent. In return for what? I told her. Astaroth is hidden. Eldai. Why? In her presence, I lost control. Rage consumed me. There's only one thing to do now. End the corruption. No ten druhý, to už je tam stejně jenom jako půlka, se jeho spodek chybí. A tímto ukončíme jeho trápení a zbavíme se nějaký té infekce tady. Nevím, co se stane s tím vlkem. Co je tohle? Jo, to je ten vlk, on sedí nějak, jo. Bylo by fajn, kdybychom z toho vlka mohli nechat, ale to asi nebude možnost, už nás nenásleduje. A my se máme vrátit asi k tomu Donanovi, nebo jak se jmenuje ten Horadrim. OK, my se musíme vrátit až sem. Tady teleport když tak máme, takže dobrý. Asi sem. Tady jsem hledal, jaký tam máme možnosti, kde bude nejlepší travel point a tak. Asi bude nejlepší zase odsud, což by měl být snad teda ten dům toho Horadrima. A my to teď obejdeme, tady zleva. Tak, jsme ve váleční zóně, takže můžeme používat zase klasicky ty pohybovo-útočné talenty, abychom si pomáhali rychlostně. No co, jo, aha, já jsem toho medvěda přes ten strom neviděl. Ty mouchy jsem si myslel, že jim zdrhnem, což se nepovedlo.
Ale pohodička. A už se blížíme. Jo, tady byla jedna červená tečka, kdyby tam byl nějaký úkol. Už by být neměl. Tady vpravo nic nemáme. Oh, goatmeni tady zase vraždí. Oh, či mě jsou taky pod dost velkým útokem ti, protože tady jsme byli minulé. Počkej, to je jiná lokace, teď nevím, jestli to s něčím nepletu, ale tady normálně byly všude stráže, ne? Musím tady vymlátit, abych se na to pořádně kouknul, protože teď si nejsem vůbec jistý, ale měl jsem pocit, že tady minulé byly prostě všude stráže. Musím nás fírně, pak nás sám Moula nemůže dohonit, to je dobrý fír. No, vem to. A... cože to? Jo, to je sekira, jsem tady, mě dosud displeje trochu svítí sluníčko, já jsem viděl jenom tu tyčku, jenom to topůrko, jak jsem si říkal, co to je za divnou palici. No, má to lepší damage per second, jenže to dává 7 ke všem statům, tohle taky, takže já bych se možná ty obou ty dualky nechal, s tím, že jestli nejsou už nejlepší, tak si tady dáme... switch, dáme si tady switch na tomhle a dáme, že chceme autoselect, stejně jako máme tady. A tady teda máme přiřazený dualky, na jeden, na druhý máme přiřazenou obouručí sekiru, kterou používáme všude. Jo, tak tady nechceme v tom případě mít sekiru, tady chceme mít palici. Aby měli různé schopnosti. Tak. A tady chceme mít zase to nejlepší, což sedí. Tudy. Jo, určitě tohle ta pevnost, jak jsme na začátku mluvili s tím Horadrimem. Uvnitř, kde byla dobře chráněná všechno. A najednou jsou totálně tuhý. Skvělý, on je to bloknutý. Nějak nám nevystačil Fury, nevím proč se tak rychle vysmahl, ale dobře. Protože přišlo mi, že jsme tam měli docela dost nepřátel, do které by se ten Fury měl doplňovat, což se neúplně dělo. Tohle... jo, tamhle žebřík, aha. Jsem tady viděl tady tu objížďku jakoby, ale neviděl jsem, kudy se máme dostat a tady je žebříček, protože tím, že to bylo zavalený, jak my teda jsme museli najít novou cestu. Ale my se tady dostaneme tam, kde jsme byli, tak to jsme si moc nepomohli, tak to teda... Tak jestli tudy někudy? OK. Nebo ne, aha, já se to snažím dostat tam a my máme hledat tady survivory a jít sem, já jsem si to vůbec nevšiml. Já se snažím dostat dovnitř tvrdohlavě a to vůbec dělat nemáme. Máme hledat přeživší. Tak, tady máme hromadu kozlíků. Co tomu tady proved? Tady je to zlatý vylepšení, nebo co to je? No, moc dlouho to tam nevydrželo. Tak, šup, šup. Dáme si tady ten další point. Pak ještě jeden a pak budeme moci vybrat nějakou ultimátku. Zatím jsem se na ně moc nekoukal, takže nevím, co si tam úplně vybereme. Nová helma. Přidává nějaký věci, jako nějaký bonusový ranky věcí, které ale my nepoužíváme. Takže to asi nechcem. Zničíme barikádu a uvnitř je stráž a nějaký komandr. Nothing could stop them. Not our steel, not our prayers. Listen to me. I must find Donan. Where is he? Somewhere inside. Dead, like the rest, for all I know. The light has forsaken this place.
No, tak ona očividně už úplně nevěří ve světlo, v Inariusa, v celou tu víru, a Donna očividně někde vevnitř a umřel, nebo co, takže, teda ona si to myslí, takže my se jdeme mrknout, co tam skutečně stalo. Já bych čekal, že tam někde bude v koutku prostě nějaká skupina, nevím, 20 vojáků, která bude chránit Donna, aby nechcíp. Ale to zjistíme brzo. My jsme teď v té pevnosti, teda dostali jsme se tam z druhé strany, pokud se nepletu. Asi. A máme to jako solo dungeon. Čestička. Nice, nice, co to je? O, nějaký diadem. Ale my máme legendární a ten je dobrý, takže ten si chcem nechat. Co, pozor, pozor, tady... On, o, tady byla asi holčička a on ji rozmázl, nebo? Nebo, já nevím, něco takového jsem slyšel a... Už jsem tam pak nikoho neviděl. Co je tohle? Jsou to nějaký nový nepřátelé, tady ty velký kozlové, s těma rovnýma rohama, nějaký přímo rozit, jsem tady myslím, že ještě neviděl. Ale nebyli zase takový problém a výdržní. Divní. Jo, on tady vždycky jenom vzdechne a umře. Nebo vzdechne a umře, takhle. Vzdechne a zdechne. Tak nějak. Ono je dostce plošný ta naše štířka, ale ono nemá zase takovej splash, takže jako spíš to jako po jednom je takhle vypínat. Mohlo by asi kolem toho jít postavit nějaký one shot build. To by mohlo být dost dobrý. Dobře, občas i víc než one. Vy tam prostě chcete mít vždycky někoho, koho tím one shotnete. A potom ideálně někoho, koho hitnete taky, abyste ho potom dalším hitem mohli do one shotnout. Ale tohle funguje dobře. Jak já nevím, kam my tady chceme vlastně jít. Jo, máme se dostat do Great Hall. Tam snad teď jsme, ne? Nebo? Pak já nevím, co je Great Hall. Nebo jako ne, že bych nevěděl, co to je, ale spíš jako nevím tady v tom hradě, co z toho je Great Halla. Pozor, pozor. Tak to jsem možná trošičku přecenil vaše síly. Naštěstí tu už nepřátel, že se nám aspoň dřív Whirlwind nabitej, teď nás stanul a pořádně mě hitnul. Naštěstí se tady procul ten štít, takže nám nemůžu dávat damage, dokud jsme vevnitř, využijeme toho, jak nejvíc to půjde. Šup, šup a... Dobrý. Tak, to jsme tady toho moc ale nenašli, rozhodně ne žádnou Great Hallu. Tam je rozbitý sud, docela vtipně, já vám to ukážu hned, jak je tady zabiju. Jo, tady, ne, on zmizel. To byl sud, kde drželo víčko ve vzduchu a zbytek už byl takový rozbitý. Ale možná jste si toho všimli. Tak, tady bude Great Hall. Jo, my se tady teď dostáváme do té kýpy, tohle bylo někde na hradbách, nebo nevím kde. Tady v těch okolních budůvkách, jo. Zajímavý, nevím přesně, ale to je jedno. Důležité je, že jsme teď tady. Tady jsme na začátku mluvili s tím Horadrimem, s tím Donanem, s tím jeho synem. A hele, tady jsou mrtví ty vojáci, ale Donan žije. Co nám k tomu poví? Bloody miracle you made it here in one piece. Lilith and that beast tore right through us. Could have killed me too. But she left me untouched. She's toying with me. She wants me to watch her destroy everything I've built. Damn it! Did you see Yorin the way you came? No. She hasn't won yet. There's still a chance to stop her. But I can't do it alone. I'm with you.
is she now? An old chamber beneath the keep. That's where Astaroth is. I didn't vanquish him like the stories say. I imprisoned him in a soul stone. It was a last resort. I built Eldheim over the stone to contain its evil. I spent my life watching over it, keeping it a secret, so Astaroth would never hurt anyone again. Not even my son knows. I'm sorry for hiding this from you before, but I couldn't risk a stranger finding out the truth. We should get moving. Follow me. If you didn't see, you're an outsider. Tak, tohle je docela zajímavý. Ten Astaroth je chycený někde ve sklepení, v podzemí zkrátka, pod náma. Ve Soulstoneu, což jsou prostě takový ty shootery, do kterých se dají chytat démoni. Vy vlastně nezabijete, ale tu esenci toho démona nějak uzamknete do toho stoneu, dokud to někdo neukradne a nějakým způsobem neresne toho démona, jak se děje skoro v každém Diablu pořád do kolečka. A my tady máme problém s tím, že jsme ztratili Jorina, což je teda syn toho Dounena. Jo, očivně tady máme prostě nějaký normální dungeon. To už je druhý, který tu dneska máme. Ale tenhle vypadá prázdnější, to je prostě takový víc příběhovej, nevím, uvidíme. Tohle česta, bych si docela rád vylutil. OK, tak moc tam toho není. Tak já bych chtěl jako dodělat tady tu pasáž. Aspoň dneska, vím, že už jsme zhruba na ty hodince s tím dílem, ale minule jsme měli trošku kratší díl. Mě to trošku tíží čas, protože já budu třeba za chvíli odejít, takže bych to potřeboval rychle tady dodělat, ale... OK, tak našli jsme Jorinovu zbraň. He means nothing to her. We need to move. The way to Astaroth is... Dounen je to špatný, protože nemůže najít svého syna a nevidí moc důvod, proč by ho teď měl nechávat naživu. Astaroth je dole, takže my jdeme po něm. Nebo po Lilith a tom Astarothovi. Asi tady bude nějaký velký fight, předpokládám. Ať už s Lilith, nebo spíš asi s tím Astarothem. Share a connection though, and a strong one at that. Astaroth is a guardian of Lilith's father, Mephisto. Oh. Lord of hatred. Astaroth je guardian Mephista, očividně tedy. Což by mohlo něco znamenat. Mephisto je otcem Lilith, takže tam je nějaký spojení. Na druhou stranu, já si myslím, že Lilith úplně nejedná v zájmu Mephista, nemyslím si, že Mephisto by úplně podporoval její činy, nevím. Jsem si tam úplně jistý tady těch vazeb, jak to tam funguje. Každopádně, jak říkám, potřeba bych trošičku pohnout, takže já to tady trošičku víc teď proskáču. Jestli to teda nějak půjde. Máme jít s tím Dounenem do tumby, jo, to možná bylo tamhle to za náma, nebo ne, jdeme správně. A tady máme tuhle tu věcičku. Jo, tady ten charge unstoppable, to je něco, co jsem předtím říkal, že si nejsem jistý. OK, takže furt chybí Jorin a Lilith vzala ten stone. A tady bude nějaká vize. A asi uvidíme, co se tady stalo, protože už tady nikdo není. Ani Jorin, ani Stone, ani Lilith. To je ten šutřík. Mighty Astaroth.
The Charred Duke himself, confined to a cage. What a pity. Daughter of hatred. I have an offer. You will grant me safe passage to a place I am no longer welcome. In exchange, I will give you freedom. And more. Donan's progeny. His pride and joy. Your retribution, if you give me what I want. Okay. Was it another vision? Did you see Yoren? Yes. Lilith stabbed him with the Soul Stone. My son. I'm sorry, Donan. This isn't over. Know what I... No! There's still time. You have to trust me. Meet me in the Great Hall. No, Donan tvrdí, že je pořád ještě čas něco dělat. Nevím teda, co chce dělat, když očividně syn má v hlavě zapíchlý ten shooter. Předpokládám, že z něj stane ten Astaroth. A zároveň ho to asi zabilo. Jako nemohl asi přežít průda slepky jakýmhle shooterem skrz. No, co nám řekne Donan k tomu ještě? Zeptáme se, co teď budeme dělat. We must find Yoren as quickly as possible. I realize how hopeless this all seems, but I've spent half my life studying the Soul Stone. I know its nature. It will take time for Astaroth to overpower my boy. I taught him well. Even now, he's resisting the demon's influence. They'll be close by. Karagar, perhaps. Yeah. All those innocents to burn will excite Astaroth, make him fight harder to take control. Lilith has what she wanted from Astaroth. Why would she linger here? I don't know. Okay, takže... No to nějakou dobu trvá, než ten Astaroth převezme kontrolu nad tím Yorinovým tělem, očividně. Nějakým poškozením prostě toho těla, tím, že do něj zapíchla shooter, asi se tady úplně neřeší. A my máme jít sem, pokud se nepletu. Kde se máme spojit s tím Donanem. Takže teď asi odejdeme prostě ven. A... Dojdem tam, tady nám furt svítí žlutě tohle, ale tady už by nic dalšího být nemělo. A měli bychom se teď dostat teda sem, což je navazující quest. Pro level 22, což jsme my. A tam se příště portneme sem a dojdeme tam, takže dneska se na to tady vykašleme už, portneme se sem. Tady můžeme dát nějaký upgradey, takže docela bych je... Počkáte, nemůžeme upgradeovat ty healing potiony. To bychom měli, akorát nevím, proč to nezobrazuje, to je jedno. Jdeme prostě sem. Pak se můžeme portnout příště kamkoliv budeme potřebovat na začátku, takže to nemusíme teď řešit. A jdeme teda, můžeme asi klasicky nejdřív navštívit kováře. Prostě udělám se jako takový klasický kolečko aut. Já jsem zapnul FPS na začátku dneska, což většinou dělám. A teď se to je dost sekalo. Čili prostě po načtení to bylo nějaký buglí trošku. Tady by měly teda vylepšit ty poťáky. Jo, můžeme vylepšit tady na další level. Na další až 30. level, takže zatím víc nevylepšíme.
Tady se dají vylepšovat itemy, ale my itemy asi vylepšovat úplně nechcem. Vpravo jako normálně zbraně, zbroje a podobně. A tady by měly být nějaké věci na vylepšování gemů. A vedle potom by mělo být snad přiřazování těch schopností. Jakoby legendárních. Ok, tohle skipnem, tady nějaký úvodní keci a... Můžeme upgradeovat jewelry, můžeme přidávat sokety, můžeme unsocketnout něco, a nebo... Můžeme asi, jo, tady můžeme vylepšovat, když máme dost nějakých, když máme tři, tak je můžeme upgradeovat, jo, ten červený máme, takže můžeme udělat vylepšený červený za 4500, takže tady se dá třeba craftit takhle. Takže vás tady craftíte tím, že prostě různě vylepšujete ty věci, že vlastně nevyrábíte třeba nový. Overpower damage, já nevím, používám někde overpower damage? Jakože myslím si, že jako v základu ne. Maximum life, fire resistance, no. Dobře, no, možná to někam někdy narveme, teď na to kašlem. Já bych se spíš chtěl ještě kouknout sem. No, jasně, nějaký objekty mi prostě velmi dobrou jako velkou sílu. Tak nás pustuš skrz ten dialog. No, ten nám k tomu za stolik jako neřek funkčního, tady to funguje tak, že vy sem hodíte item a buď tam dáte z inventáře nějaký aspekt, anebo tam dáte něco z kodexu z síly, což je tady. Tady máme buď killování nepřátel se score skillem, nám vrací 10% základní ceny, ale dá se použít jednou na cast toho skillu, což nevím, jak funguje, když máte Whirlwind, který se prostě castí pořád. A tady to je buff toho Whirlwindu, takže ten bych si klidně jako někam dal, ale nevím, do čeho všeho to můžeme vsadit. Ale si třeba do tohohle. Jo, očividně, stojí to nějaký prachy a stojí to nějaký žlutý materiál tady. A tady je preview, jak to bude vypadat, takže bychom to buffli. Ne, ono by to zůstalo úplně na stejném levelu, 14. Přidala bys ta schopnost, jenom to přidá tu schopnost, nic víc to neudělá, jasně. Takže by to bylo fajn dát na něco, co máme teď dost silný, třeba na tu palici možná. Otázka, jestli by nám to potom fungovalo, když mlátíme jednou zbraní, to já si nejsem jistý, jestli takhle funguje nebo ne. Ale tohle je docela solidní item, který teď možná nějakou dobu podržíme, takže já bych klidně dal tohle. On buffuje Whirlwind, tak aspoň to bude dobrý, že bude Whirlwind na obou těch věcích. A můžeme to tady imprintnout. A tím se nám to vylepšilo na legendárku a má to tu speciální schopnost. Takže takhle funguje velmi jednoduché, nic extra těžkého. Takže tady bych to teda nechal, posunuli jsme se dál v příběhu. Příště budeme pokračovat v pronásledování Lilith a toho Astarotha, který je v Donanově synovi, a pokusíme se ho ještě zachránit. Pro dnešek všechno, já moc děkuji za zhlédnutí, budu moc rád, pokud příště dorazíte na pokračování, zároveň budu moc rád, pokud mi zde zanecháte nějaký ten like nebo komentář, popřípadě odběr na kanále, no a do příště, ahoj ahoj.